Hráčem dnešního zápasu byl zvolen autor jediného golu, Michal Krmenčík. Michale, poslední dva dny se vám docela daří? Tak jo, tak, tak daří se mi, na rok, se mi druhá dcera a vlastně dneska mám i svátek a myslím, že, že dneska slavím 50. gol v lize, je to možný? Dneska mi to říkali před, před zápasem kluci, takže vlastně tři, nějaký jubilea nebo co to je a jsem za to moc rád a, a chtěl bych pozdravit moji ženu do porodnice. Dokdy máte volno? Zítra máme pozápasový trénink a myslím, že máme volno v, v pondělí, ale, ale já bych si chtěl odpočinout a pomoct ženě teď. Zaslechl jsem, že vaše žena porodila, přesto byste byl jako první na tréninku, jel jste s porodnice rovnou? Jo, protože my jsme, my jsme vlastně jeli s Ručounem, tak jsme šli ještě na oběd po tom všem a, a přijeli jsme vlastně asi o hodinu a půl dřív, tak jsme si dali kafe a, a máte pravdu, že jsem tady první. Alež Hruška byl opravdu s vámi? Ne, to je na mě čeká před porodnicí. Tak Michal, pojďme k tomu dnešnímu zápasu. Dostal jste dárek. Nepřesná přidávka Davida Lišky. To, jak jste zakončil, to bylo vaše první rozhodnutí, první volba? Já jsem vlastně v první momentu ani nevěděl, jestli, vlastně, jestli to budu mít, ale pak jsem si říkal, jsem se furt přibližoval k tomu balonu a, a říkám, bylo to čím dál tím uh, blíž u mě, tak říkám, ty tak to asi ten golman nemá. A viděl jsem levou stranu, jeho pravou otevřenou, tak jsem prostě nějak zakončil a naštěstí pro mě to tam zapadlo. Děkuji. Já děkuji.